Ahoj, superkáři, venku prší, je tam chladno, zima, přišly i takovýhle časy. Nicméně, nic nás nezastaví v tom udělat si aspoň doma pořádný kemp. To znamená, že jsme se zbalili, přestěhovali a tím pádem můžu být i s Vášou, protože do přírody bych ho nevzal. Tam je to takový riskantní, když je nemocný. Ale to nevadí. Markte na to, jak jsme se připravili a jak se to užíváme i v tajtom smutným a studným počasí, že tady v hale máme ještě 19 stupňů, venku je teda chladnějc. A jak jsme se nachystali, takže neslevujem. A kemp v lese a v přírodě, nebo jen na poli bude, jsem dokonce pozvaný i k jednomu kamarádovi na čumandu a i na sklizený pole. Takže tam ještě uvidíme. Nicméně jdem mrknout, jak to vypadá teď u nás, jak využíváme studený chladný dny, kdy je venku fakt mokro. Tak. No, že takhle jsme nachystaný. Má tady takový polostan otevřený. Přeci si tam je trošku teplejc. No. Máme tady, váš tady má kombajny. Bude, no. Zase jsem si i televizi, manželce z kuchyně, takže bezvadný. Já už jsem večeřil, takže jsem si sněd svý nakládaný hermelíny. Ha, pivko mám, váš tam má nějaký pití, zapek jsem si nějaký chleby, opek jsem si v tom i buřty, že to je takový otevírací. Čipsy máme, křupky, koukáme na televizi. Plechovka, paráda. Viď? No, Váša si taky přines v košíčku něco dobrýho. Má tady pití. Ze včera, my jsme už i včera tady spali. Už i včera, no, už to mám nachystaný. No, tam se taky něco chystá. Jo. No, přestalo pršet a my se tady usadíme, budeme hodovat. Že pivka vlastně sebou mám a pak mám ještě tady roztočený z hospody přímo. Chladící destičky sebou. Takže bezvadný, viď? Ty už tady baštíš, už tady lítají drobky. Jsi to šetřil, viď? Semka. On mě Váša čekal asi 2 hodiny, že než jsem byl na nákupu, byl jsem zase s tužníkem stáčet nějaký pouzdra. Taky půlky tu, jo. No a už tady bydlem bydle, tak je to dobrý. No, a tady lampičku na noc. Tam pojí. Jo, no ano, tam je zapojený kabel, správně. Takže zase užijem krásný večer, dáme to bez střihu, protože tady to bude jenom hodování, koukání na celý série Plechový kavalérie. Je mokrá tráva, ano. No, a tak říkám, aspoň se o tu radost takhle podělím s váma. A dneska už to je třetí noc, kdy spím na S5. První noc jsem spal venku, to byl hic. Včera jsme spali s Vášou, tak už se dneska těšil. Tak spíme zás, takže jsme takhle vybavený. Takže mějte se skvěle a nebojte se, kemp na Korobě bude, to bude super videjko, to si užiju, ale užíváme si to už teď skoro každý den. Televizi jsem radši přilepil, protože aby nám nespadla, až tady budeme v noci lítat. No? Jo? Mhm. Pěkně tady voní ještě ten česnek z toho sýru. Takže tak. No, noc je ještě mladá, je teďka, no, něco po 7. Viď?